Jdi do piče, už to máš vybitý, vole. Dělej, vole, jdi chrápat. Tady mám nějakou tašku ještě. Jsi ožralý jak ta svině. Tady mám, bacha. Počkej, tašku ještě musím sem dát. A proč by Peťa nemohl být v autě? No ty vole. Co? Ještě v tom týdnu mám žít, vole. No, tak ty jsi stejně socka. Ty vole, mě je zima. Míšo! Zavři to, ty pičo. O. Míšo, ale musíš za... A ten... Nevidím.